to na zvukovku, Underworld rozpleskávají zkušebně publikum. Myslím, že ten rechod bude ještě dneska mnohem větší. Vy posloucháte na Evropě 2 exkluzivní přímý přenos z festivalu Creamfields v Rovnici nad Labem. Hlásí se vám naše přenosové studio a... Otázku, kterou jsme položili kapele Underworld, jaký bude jejich koncert, nám ještě zodpoví pánové. We don't have set lists, yeah, so we don't know exactly what we're going to play tonight, and we don't know until we're actually doing a song what perhaps might, the next one might be, but we have a... It's a mixture of the new album and old favorites that people will know, you know, and stuff we still like, you know. It's good to be on stage. For me, as soon as Rick starts dropping a groove, I'm away, you know. I really like the grooves that Rick does, and when that connects with the audience, I'm in the middle of that soup and I'm off, I'm happy, I'm running around like a madman. It's great. That's it. Tady jsme se na koncert. Underworld říkají, Rick říká, že nemají žádný setlist, to znamená, že nemají dopředu připravené skladby. Mají to víceméně všechno v komputru a nikdy neví přesně dopředu, co budou hrát, což je úžasný u elektronických kapel, nestává se to moc často. No a prozradili nám, že to je směs z nového alba, které, to můžu říct posluchačům, vyjde 16. září, bude se jmenovat 100 Days nebo tak nějak. No a směs tady těch nových věcí, které jsme ještě neslyšeli, a starých oblíbených skladeb samozřejmě, takže určitě zazní takový pecky jako Born Slippy a tak, protože to jsou prostě klasiky. No a Chris ještě potom dodává, že pro něj, když prostě vleze na pódium, tak je to úžasný, když Rick začne vytvářet nějaký groovy, tam začne pouštět, takže on prostě odlítá pryč. Vy budete moct za chvilku taky, protože Underworld už se na to chystají. Měli začít v 12:30, což je právě teď, tak těžko říct, jestli tohle je ještě zvukovka, nebo už začíná koncert. Každopádně, pánové, vás tady ještě hezky po svým pozdraví, a pak už se užijte minimálně 90-minutový zážitek z festivalu Creamfields, poprvé v České republice, Underworld, live. Hello, this is Carl from Underworld. This is Rick from Underworld. You're listening to Europa 2. Your own hands.
Muzyka na maksimum. A bright white light.